Který zadával na větší damage. Ukaž. Zítra 7 stupňů, teď jo. Zítra 7 stupňů, ke konci týdne 11. Vykřičník ban BOOSTBEND. To je mega fajn. Teď se dosáděla baseku Chapter 3. Jako jak se tam dělal v trojce, no, ale myslím, že to byla Season 3. A ne Chapter, to je banán. Uvědom se, jak hraješ. PNS. Lol, ten skin má větší říd než ty. Ok, bráško, já se na čase smazat Twitch. Simulační teorie dnes známe po době, poprvé v roce 2017 oslovil Nick Bostrom, ředitel Future of Humanity, instituce vysvětlé civilizace vymřel předtím, než stihnou simulaci vesmíru spustit. Vysvětlé civilizace můžou mít zájem, to co je do píči. Reálně to funguje, jak v Matrixu. A v té simulaci někomu dali do hlavy, aby vymyslel jakoby film Matrix, aby otestovali, jak moc tupí jsme. Jestli na to přijdeme, i když nám vyloženě dají takovouhle nápovědu. A my jsme na to pořád nepřišli. A se o nás musí myslet, že máme 0 IQ. Ten smart, jako sam, no. Říkáme, jdu Morpheus a chillu. Kam šel s tím glidem? To musí být někde tady, ne? Se dá to, nemilí to. Sorry, zase nejde to do této skvělé hry, fakt nic nepůjdu. Čau kečino. Ty kokot. Na kraku. JB on me. Keep on dog shit. Who made this? JB made this. Určitě mi to nikdo nepodkope, když půjdu nahoru. Ah! Zábavná season. Would you get fucking dusted? sobie zdała arankę. 2 co wtedy. Ciągraj se słuchawka, ma trzeba. Ciao. No ci tyle bym. Turna jest posrana. Tak dwie chodki ara nie stačí, tak akorát 3 hodky ještě k tomu keškapu, jako bych se obecil, no. No ref, please. Tady z vyjebanýho dřeva nejde replacenout prostě. Já na píči. Ale že nejde replacenout. Oh. Dance, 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 bude watch na videa. Kouknu se na videa, no jak budu mít jídlo. Bílá superhrdinka hádám, co? Tak toto, jestli toto není World Cup, tak už nevím, no. Ty seš extrémně cringe. 0-5, super, zábava jak kokot. A mě to baví hrát proti 0-5 časové, no. World Cup 2022. Slash bullet, jo, přenej za replay snow. A hraje to jak letí jak World Cup, jako reálně to hraje jak World Cup. Třeba nevím, jako... Čem na to, ty píče. Ty jsi tak cringe, to je insane. Holy shit, to je nuda. Prostě všechno své matro, ale... Takže on celou dobu hraje jak vyjebanej pičus, aby pak udělal tohle. Tak to je nice, no. Však ty jen boxuješ. Ano, se většinou dělal. Když máš málo hápek, to víte ve Fortnite. A máš tak za tutorial. To sejmu reálně, ne? Pět lidí. To hlavou místo. Nah! Yo! No, ten nemůže být dobrý, ne? Když takhle dlouho spájí do takového nulovou. Dobrý. Čau, tak se. Píčo, jak nějaký typek mal zabít málem. Jsem ready. Ježiš, štěbana. Však koukejte na Meloníka. Čápeš. Děká. Dobrý, už umře, dík.